slovo paní ministryni Maláčové. Tak hezké odpoledne, jak jsem to zjistila, už je 12.30, takže se opravuji. Ještě jednou vás zdravím. Já bych vás ráda seznámila s aktuálními čísly, co se týká vývoje nezaměstnanosti za měsíc duben tohoto roku. Pravděpodobně vás velmi zajímají. Tak co se týká statistik, tak úřad práce za měsíc duben 2020 evidoval celkově 254 tisíc 40 uchazečů o zaměstnání, přičemž počet volných pracovních míst poklesl na 332 tisíc 748 a tím pádem máme podíl nezaměstnaných na úrovni 3,4% za měsíc duben. Pokud se týká těch jednotlivých statistik, tak jak jsem říkala, 254 40 uchazečů o zaměstnání, přičemž jejich počet byl o 28 362 vyšší než na konci předchozího měsíce, to znamená za měsíc březen, a ve srovnání se stejným měsícem, to znamená s dubnem roku 2019, je tento počet, tento absolutní počet vyšší o 44 212 osob. Pravděpodobně vás ale bude nejvíce zajímat, co se týká nově evidovaných. My jsme je odhadovali ve výši 41 až 45 tisíc za měsíc duben, nicméně to číslo je nakonec vyšší a je 52 995 osob. To znamená, za měsíc duben se nám zaevidovalo 52 995 osob. Zase v tiskové zprávě naleznete ta srovnání s předchozím měsícem, to znamená s měsícem březnem, nebo také s měsícem dubnem minulého roku, tak aby si každý mohl udělat přehled, jak na tom jsme. Co se týká těch nově evidovaných uchazečů o zaměstnání, tak to není asi žádné překvapení. Ty přicházely do evidence Úřadu práce České republiky zejména z oblastí služeb, to znamená stravování, maloobchod, velkoobchod, hotelovnictví, silniční nákladní doprava a pak také zprostředkování služeb. Co se týká meziměsíčního nárůstu nezaměstnanosti, tak ten byl zaznamenán ve všech 77 okresech. A největší nárůst je v okresu Cheb, tam je nárůst až o 53%, pak také Praha Východ, tam je nárůst o 36% a tak dále a tak dále. Zase konkrétní čísla naleznete v tiskové zprávě MPSV, respektive pak v těch konkrétních velmi dlouhých hlášeních úřadu práce. Ještě poslední údaj, který může být zajímavý a relevantní, tak podpora v nezaměstnanosti tu v měsíci dubnu pobíralo celkově 92 898 uchazečů o zaměstnání a to je necelých 37% uchazečů, kteří jsou vedeni v evidenci úřadu práce. Já bych chtěla ještě krátce, než skončím, tak zhodnotit ten vývoj a nárůst nezaměstnanosti za měsíc duben. Já si myslím, že ta čísla jsou stále velmi slušná, 3,4%. Nicméně to neznamená, že máme důvod k radosti nebo že se můžeme předčasně radovat. My každý den tu statistiku bedlivě sledujeme vzhledem k té současné hospodářské, ale i zdravotní situaci. Myslím si, že zase ty příští týdny ukážou, do jaké míry může počet nezaměstnaných v České republice narůst a největší přelom očekáváme vlastně na konci měsíce května a na začátku měsíce června. My jsme přes víkend obdrželi také různá avíza o tom, jak se chystají některé velké firmy propouštět. Bohužel máme právě i tyto smutné zprávy a například za víkend jsme se dozvěděli, že Sokolovská uhelná plánuje v druhém pololetí tohoto roku propouštět až 1000 zaměstnanců ve třech vlnách. To samé se týká firmy ACG nebo ICG, která bude také v druhé polovině tohoto roku, nebo se chystá propouštět až 1000 svých zaměstnanců. To znamená, že opravdu tato poměrně dobrá čísla za měsíc duben neznamenají, že situace v České republice a na trhu práce v České republice je stabilizována. Děkuju. Děkuju, paní ministryni. A nyní bych předala slovo Robinu Bohšíkovi, který zhodnotí, jak vůbec fungují aktuální úřady práce. Tak dobrý den ještě jednou i ode mě.
Úřady práce skutečně jsou v těchto dnech a týdnech maximálně vytížené, jedou na plné obrátky. A to dá se říci ze třech důvodů. Jednak úřadují, administrují program Antivirus, potom je to samozřejmě zvýšený nápor žádostí o dávku takzvanou MOP, tu mimořádnou okamžitou pomoc, a samozřejmě bohužel, jak nám roste nezaměstnanost, byť to není v tuhle chvíli nějak dramatické, ale i to, co tady říkala paní ministryně, někdy avizovala, že už máme oznámená první velká hromadná propouštění a obáváme se, že takových avíz nám přijde trošičku víc, tak to jsou samozřejmě věci, které úřady práce musí zadministrovat a musí se jimi zabývat. V tuhle chvíli je naší jednoznačnou prioritou dokončit výplatu v rámci vyúčtování v programu Antivirus. Ta naše čísla jsou v tuhle chvíli velmi dobrá. Máme vyplaceno přes 71% takzvaných vyúčtování. V této souvislosti asi je poctivé přiznat, že máme určitý problém v Praze, v regionu Praha, kdy nám výrazně převyšuje ten počet žádostí nebo vyúčtování proti těm, které jsme byli schopni zpracovat, a proto jsme dnes byli nuceni zapojit zbytek republiky, ostatní pracoviště úřadu práce v rámci České republiky, kam bude distribuováno, nebo dnes je distribuováno 6 000 žádostí o vyúčtování, a předpokládáme, že nejdéle do 7 dnů dojde k tomu, že tyto žádosti budou zpracovány. Samozřejmě trošičku záleží i na podnikatelích, na jednotlivých subjektech, které si žádají, protože máme poměrně velké procento chybovosti a ne každý je vstřícný a ne každý dostatečným způsobem komunikuje. Úřady práce v tuhle chvíli dělají maximum. My i připravujeme nějaké vnitřní přeskupení zaměstnanců tak, abychom pro ten další měsíc pro zpracování dalších žádostí v programu Antivirus byli ještě efektivnější, abychom samozřejmě splnili to zadání, které tady je ze strany paní ministryně vůči žadatelům té mimořádné okamžité pomoci, kdy prostě skutečně cítíme potřebu reagovat velice rychle, protože se často jedná o složité životní situace. To asi v tuhle chvíli za mě všechno. Tak co se týká navýšení podpory v nezaměstnanosti, tak já jsem to už několikrát mediálně avizovala, že na tomto návrhu pracujeme a že pokud bude nezaměstnanost růst skokově, tak pravděpodobně tento návrh připravíme. Máme tento týden, řekněme, jako koncepční schůzku s celou řadou ekonomů, jak z vládního nervu, tak z poradního ekonomického týmu ústředního krizového štábu. Tam ty návrhy prodiskutujeme a v příštích týdnech, tak jak se nám bude situace za květen rýsovat, tak případně představíme. To znamená, bude to skutečně odvíjeno od té reálné situace na trhu práce a na úřadech práce, tak abychom byli případně připraveni. To je jedna věc, co týká EET. Také jsem již včera zmiňovala, pokud dnes ten gesční rezort, což je ministerstvo financí, s tímto návrhem přijde a my se seznámíme s těmi parametry, tak si dokážu představit, že to podpoříme, protože ty sektory, kterých by se ta úleva měla týkat, tak jsou v tuto chvíli nejvíce postižené tou koronakrizí. To znamená, pokud gesční rezort toto navrhne, tak my se podíváme na detaily, ale dokážu si představit, že to určitě podpoříme, protože je to úleva. Thank you.
Tak, co se týká těch parametrů, za jakých okolností by Ministerstvo práce a sociálních věcí pod mým vedením navrhlo to navýšení podpory v nezaměstnanosti, tak ono se to nebude odvíjet od jednoho parametru. Je to samozřejmě procento nárůstu nezaměstnanosti, ale je tam spoustu podkritérií. To znamená, podíváme se na věkovou strukturu uchazečů, pokud je tam nějaká strukturální nezaměstnanost, tak jestli je i geograficky rozložená, zda dochází k propuštění ve vlnách a tak dále a tak dále. To znamená, není tam jednoduchá odpověď, asi vás klamu, neřeknu vám jedno číslo, za jakých okolností to navrhneme, ale na ty čísla vlastně průběžně monitorujeme, jak už jsem uvedla, a jakmile budeme mít pocit, že se blížíme k tomu, že dochází ke strukturální nezaměstnanosti, ať už věkově, geograficky nebo sektorově, tak od toho se bude ten návrh odvíjet. Co se týká návrhu Ministerstva zdravotnictví na rozšíření kompetencí, já se přiznám, že jsem ještě neměla možnost se s tím návrhem seznámit. Tuším, že byl dnes brzy ráno vložen do eKLEPu a já jsem od 7 ráno na nohách z jiných důvodů. To znamená, že si vyslechnu tu diskuzi na vládě a podíváme se na to komplexně a potom se rozhodneme. A myslím si, že to je i stanovisko sociální demokracie v tuto chvíli, tak jak jsem s kolegy komunikovala, nicméně příprava bude probíhat až za několik málo minut, takže máme ještě nějaký prostor. A co se týká ošetřovného. Pojďte se, rezort práce a sociálních věcí hraje v této situaci v podstatě třetí housle, když bych to chtěla nazvat trefně. My se domníváme, že pokud nedošlo k otevření škol ze zdravotních důvodů, tak by mělo být ať už od ministerstva školství nebo od ministerstva zdravotnictví jasně nadefinováno, za jakých okolností tyto dva rezorty vlastně považují účast dětí ve školách za zdravotně nezávaznou nebo nerizikovou. To je jedna věc. A pokud k této situaci nedošlo na školách, tak je mi pak otázkou, proč není ta situace ve školkách, kde ty děti jsou ještě mladší, proč není uchopena stejně. Je to zase jeden z těch 7 bodů, který budu dnes vznášet na vládě, že zaprvé ten rozdíl mezi školami a školkami je nevysvětlitelný, to je jedna věc. Druhá věc, minulý týden my jsme se dohodli s panem ministrem Vojtěchem a s panem ministrem Plagou, že oni se dohodnou opravdu, co mají být ty podmínky, ze jakých by děti měly, respektive neměly být ve škole nebo ve školce. A pak teprve MPSV na to napasuje ty podmínky ošetřovného. Ale pokud tady nedochází vlastně k obnovení povinné školní docházky, ty pravidla nejsou jasná, tak je to velmi složitá situace. To znamená, já budu ještě jednou dneska na své kolegy apelovat, aby splnili ty své domácí úkoly, celou tu situaci vyjasnili a my na to pak napasujeme ošetřovné. A mým jediným úkolem v tuto chvíli je to, aby rodiče, kteří vlastně nemohou své děti do školy nebo do školky posílat, ať už ze sociálních nebo ze zdravotních důvodů, tak aby na ošetřovné nárok měli. To si myslím, že to je hlavní úkol pro MPSV. A ještě vysvětlím stručně, co si myslím, že jsou ty sociální důvody. Například dítě je zdravé, ale žije v domácnosti s jinou osobou, která má zdravotní rizika. A to je pro mě ten sociální důvod, proč by dítě do školy nebo do školky nemělo jít. A tak to by měla vypadat ta dohoda na úrovni nás tří rezortu. A já se o ní dnes opětovně pokusím. Ne, já bych si přála, aby byla jasná situace, aby prostě bylo řečeno, za těchto okolností je v pořádku, nevidíme zdravotní důvody, proč byste své dítě, bez ohledu na to, jestli chodí do školy nebo do školky, neměli poslat do zařízení, pokud se to zařízení rozvolňují, anebo opačně. Jo, ale musíme si vyjasnit tu situaci a to je hlavně úkol pro ministerstvo zdravotnictví a ministerstvo školství. My v tuto chvíli máme stále tu princeznu koloběžku. Jo, prostě oblečená, neoblečená, prostě učesená, neučesená a pak se velmi těžko to ošetřovné vymýšlí. Ne, opět, je to zase otázka na pana ministra školství, respektive na pana ministra zdravotnictví. My reagujeme pouze na tu situaci, kdy byť školy byly zavřeny, anebo jsme se snažili právě, když zřizovatel
zavřel tu školku, protože používáte tento konkrétní příklad, tak pokud rodič nemůže své dítě do školky umístit, logicky by na ošetřovné měl mít právo. A ještě jednou, v tuhle chvíli klíčovým úkolem pro MPSV zůstává, pokud rodič nemůže dítě do školky nebo školy umístit, protože tam reálně hrozí rizika, tak by nárok na ošetřovné měl trvat. A já proto udělám maximum. Tak co se týká programu Antivirus, několik Kurzarbeit, protože my jsme v tom módu, že jsme zavedli vlastně antivirus jako pomoc firmám, které nemohou fungovat. A víte, že smyslem Kurzarbeitu je podpořit ty, aby fungovaly, aby dále vyráběly nebo produkovaly své zboží a služby. Tak dnes na vládu přináším návrh, který je vyjednán s Ministerstvem průmyslu a obchodu, to takzvané písmeno C. A chceme, aby, je to ale ještě k diskuzi, aby tento návrh navazoval na Ačko a Bčko, byl administrativně mnohem jednodušší, velmi, velmi vlastně administrativně nezatěžující pro firmy, aby jsme si nepřeposílali ty peníze, prostě firmy zaplatí zaměstnancům a odvedou odvody sociální pojištění na mzdy a pak si požádají úřad práce o refundaci, ale v ideálním případě by to Cčko mělo fungovat tak, že by si firmy, pokud splní kritéria, a tam pracujeme s dvěma verzemi, kterým se pak ještě dostanu, tak aby si mohli, pokud splní tato kritéria, tak aby si mohli rovnou odpustit určitou část těch odvodů na sociální pojištění. To znamená, že by to byl velmi rychlý, administrativně nezatěžující mechanismus. Dnes jsme to diskutovali na tripartitě, je tam ještě potřeba diskuze, takže uvidíme, jak se dnes na vládě posuneme, ale myslím si, že by to bylo velmi dobré, nejenom kvůli tomu, aby firmy měly peníze ještě rychleji. A pan náměstek zapomněl zmínit, já jsem to slýchávala minulý týden ze všech stran, že pokud firmy vyplní vše tak, jak mají, tak mají od úřadu práce peníze do 3 pracovních dnů. To znamená, jde to velmi rychle. Dokonce jsem slyšela některé členy tripartity, jak byli překvapeni, že to šlo takto bleskově, takže my jsme za to rádi, za tu pochvalu. A tento mechanismus by to ještě zrychlil. Co se týká těch záloh, tak logicky, pokud by prošlo to Cčko, které by fungovalo jak pro zaměstnance na překážkách, tak pro zaměstnance, kteří už normálně fungují, tak tím pádem by ten mechanismus těch záloh odpadal, takže by byl v tuhle chvíli, by jsme byli vlastně ještě v rychlejším mechanismu. A teď se přiznám, že jsem poměla tu vaši druhou otázku. Pracujeme v tuhle chvíli s dvěma variantama, a to je pokles služeb o 15, respektive 30%. Úměrně tomu by pak došlo k, vlastně k ponížení té zálohy nebo toho sociálního pojištění. Myslím si, že ta čísla budeme představovat, až bude návrh definitivně schválen, ať už to bude dneska nebo ve čtvrtek. A to srovnávací období by bylo... Tuším, že leden až březen tohoto roku versus minulý rok. Pokud firma minulý rok neexistovala, tak by to byly ty 3 měsíce tohoto roku. Ale to je také ještě k diskuzi. Byly by to, ano, přesně tak, byly by to tržby a bylo by to kritérium, které by osvědčovalo buď MPO přes svou gesci, anebo by to mohlo být u těch velkých firm přes nezávislou auditorskou společnost. To
Myslíte po té, co ve středu schválil Senát tu poslední změnu, jestli v pondělí plánujeme další změnu? Odpověď je ne, neplánujeme v tuto chvíli. Skutečně to rozhodování je velmi složité. My se neustále vlastně pohybujeme na hranicích možného. Na jedné straně, jak vy říkáte, motivace k tomu, aby lidé chodili do práce, na druhou stranu, ale si pojďme říct, že pokud nejsou otevřené školy a školky a rodiny nemají nikoho, kdo by se o jejich děti postaral, tak je velmi složité, aby je motivovat, aby chodili do práce. A pak jsme tu ještě v tom problému, že pokud mají zůstat rodiny dlouhodobě a museli by zůstat za těch předchozích podmínek, to znamená 60% předchozího příjmu, tak by to znamenalo obrovský výpadek příjmů na straně domácností. My jsme měli nějaké hrubé odhady, že kdyby opravdu to ošetřovné zůstalo na 60% déle jak 3 týdny, tak by to vedlo k tomu, že by desítky tisíce rodin se museli například nějakým způsobem zadlužit, aby pokryly své běžné výdaje. To znamená, z tohoto důvodu a konec konců druhý velký pilíř naší ekonomiky je domácí spotřeba, tak jsme se rozhodli pro podporu rodin, které nemají na výběr, tak aby nemuseli řešit to dilema. Zároveň, co se týká těch stížností zaměstnavatelů, tak bych ještě chtěla upozornit na jednu věc, a to, že my jsme ošetřovné odhadovali, tuším, že na 181 tisíc případů měsíčně a stále jsme reálně pod tímto počtem, jsme na nějakých 160 tisících žádostech o ošetřovné. To znamená, že vlastně ten současný stav, který je odvozen od faktorů, jako je běžné využívání ošetřovného toho standardního, pak věková struktura žen a s přihlednutím k zaměstnanosti žen v tom produktivním věku, tak stále jsme pod tím číslem, které jsme odhadovali, což pro mě je jasný důkaz toho, že pokud je to možné, tak rodiny, když mají možnost zajistit si hlídání někde jinde, tak do práce jdou. Vaše druhé otázky, tak ano, skutečně jednali jsme o tom a myslím si, že ten návrh, který představilo ministerstvo spravedlnosti, tak s námi nekonzultovalo a tím, jak to šlo ve zrychleném vlastně legislativním procesu, tak došlo k té situaci, že zaměstnanci těch firm, které jsou v insolvenci, tak nemají nárok na podporu. Paní náměstkyně dnes procesovala vlastně rychlou legislativní změnu, kterou bychom chtěli, aby dnes schválila vláda. To znamená, že to je jasný důkaz o tom, že MPSV dokáže reagovat v řádu hodin a připravit i velmi složité legislativní návrhy a pevně doufám, že tento týden o tom bude jednat sněmovna. Co se týká toho ošetřovného, tak skutečně došlo k té situaci, kdy my můžeme pouze reagovat zase, pokud dojde k otevření školky, a já jsem na to upozorňovala už několik posledních týdnů, že potřebujeme jasný výklad od ministerstva školství a ministerstva zdravotnictví, za jakých podmínek považují za rizikové, aby rodiče posílali své děti do školky nebo do školy a pak teprve podle těchto podmínek my můžeme upravit ošetřovné. Já udělám všechno pro to, aby u dětí, kde je to rizikové, posílat děti do školky nebo do školy, tak aby jejich rodiny nárok na ošetřovné měly. A pokud nejsou žádné další dotazy, tak jen můžu se zpytat. Ještě bych se zeptala na sociální služby. Minulý den na tom vaši naším program schválení, takže jak by to mohlo vypadat, co tam na tom právě případně máte přísliv, že by to pošlo? Budeme o tom také jednat, je to jeden z těch 7 bodů, které MPSV dnes předkládá na vládu, to znamená, je to opravdu velmi, velmi náročný den a bude to velmi náročné jednání. Víte, že těch bodů tam bude několik desítek celkově za celou vládu a já skutečně si myslím, že to velmi hoří. Že sociální pracovníci nebo zaměstnanci vůbec v sociálních službách obecně projevili neuvěřitelnou osobní statečnost a nasazení.
jsou to lidé, kteří jsou vzhledem ke své společenské nesmírné přínosnosti své práce nepostradatelní. Vůbec si nedokážu představit, jak bychom bez zaměstnanců v sociálních službách celou tu krizi zvládli. Víte, že často docházelo k dobrovolné karanténě všech těch zaměstnanců a nejenom těch prvoliniových, ale také uklízeček, kuchařek, řidičů. Ti lidé se rozhodli chránit zdraví svých klientů, obětovali tomu často soukromý volný čas a taky péči o svoji rodinu. A já bych chtěla, abychom nejenom těmto prvoliniovým, ale všem, kteří pomohli těm nejzranitelnějším naší společnosti zvládnout tu první vlnu pandemie, tak abychom jim kromě poděkování také i finančně vlastně poděkovali a ocenili jejich práci. Pevně doufám, že tento týden, opravdu už na to budu velmi tlačit, se konečně shodneme na tom, jak vlastně zaměstnance a pracovníky v sociálních službách finančně ohodnotit. V tuto chvíli se čeká na ministerstvo zdravotnictví, které předloží svůj vlastní návrh, tak aby vlastně ti lidé, kteří jsou srovnatelní zdravotnictví a sociální služby, aby byli ohodnoceni stejně. Takže čekáme na ministerstvo zdravotnictví a pevně doufám, že to tento týden už bude, protože u nás to velmi hoří a zároveň podotýkám, že my musíme vlastně postupovat, co se týká těch odměn podle zákona o sociálních službách, podle paragrafu 104. My budeme teprve, jakmile to vláda schválí, tak budeme muset vyhlásit mimořádné dotační řízení a to musí takzvaně měsíc viset. To znamená, musí být měsíc vypsáno. To znamená, teprve od toho se budou odvíjet ty odměny. Tím pádem by se ty finanční prostředky dostaly k těm nejzáslužnějším teprve v měsíci červnu, spíše na konci měsíce června. Takže z tohoto důvodu to i velmi hoří.